V našem historickém okénku bychom si mohli připomenout mírové snahy českého krále Jiřího z Poděbrad a cestu jeho poselstva, které bohužel skončilo na březích Atlantského oceánu. Co nám k tomu můžete říct, pane Zbořile? Jednak bych chtěl připomenout, že vždycky každoročně v září se koná valné shromáždění Organizace spojených národů, kde se jedná o tom, jak udržet ve světě mír a jak zabránit válkám. Ta snaha valného shromáždění není, nebo tradičně není úspěšná, ale koná se to v budově, kde je na jedné stěně citace z poselství, z mírového poselství českého krále k evropským panovníkům. Někdy na to zapomínáme, že když hlásáme svoje bojechtivé myšlenky do světa, tak zapomínáme na to, že český král byl autorem této myšlenky mírového uspořádání světa. Problém ovšem je, že ti čeští králové, včetně toho poselstva Jiříkova, viděli ten svět, jak řekl bych, v úvozovkách kontinentálně, a že pro ně, jak Václav Šašek z Bířkova, který popsal tuto cestu až na břehy oceánu pod titulkem Z Čech až na konec světa, pro českého panovníka ten konec světa byl na pobřeží oceánu, pro portugalského nebo španělského krále nebo plavce ze Středomoří, to byl teprve začátek světa moří, po kterých se plavili za nejdříve za obchodem, potom za bohatstvím a pak už loupili naprosto nevázaně na všech kontinentech. Ten pokus Jiříka zasluhuje pozornost a možná, že by ti delegáti z dnes asi 195 zemí, které jsou členskými zeměmi OSN, si mohli na zahájení valného zasedání vždycky přečíst a možná, že by se jim ty úvahy o organizačním uspořádání OSN jevily v jiném světle. Bohužel tomu tak není a nepamatuju si v posledních letech jediné valné shromáždění OSN, které by se neodehrálo.